No tak pojďme začít tou jedinou gólovou akcí, jestli se k tomu můžeme vrátit. To tam Franta Lukeš chytil puk nějak kolem modrý oslabení a já jsem tak jenom číhal, že by to mohl nějak to, že by se z toho mohl dostat a dal mi to a trefil jsem to naštěstí. Tam nějak pod lapačku myslím to prošlo. A co jste říkal tomu, jak to tam Franta vybojoval? On tam vlastně byl proti dvěma hráčům. Jo, doloval to tam nějak, já nevím, přes dva hráče a najednou se otočil, měl pouk, tak už já už tam mastil do brány. Věřil jste mu teda? Věřil jste mu teda? Trošku jo, jako čekal jsem, ale věřil jsem mu samozřejmě. Čím to, že to vlastně bylo to utkání o tom jednom gólu? Tak golmani chytali výborně, šance tam nějaký byly, ale jak Jaro, tak u nich na druhé straně taky golman vyčapal dost, takže asi trošku o štěstí, ale golmani chytali výborně. Vyšlo to na vítězství, ale že jste dali jenom jeden gól, to asi není úplně dobrá zpráva, protože hlavně v té první třetině těch šancí tam bylo dost. Bylo asi, myslím, ale že i 2-1 v Praze a teď 1-0, že tady ty výsledky jsou daleko cennější pro ten tým, že obojuje takovýhle výsledek, že nedostane moc gólu, takže já si myslím, že výsledek je výborný a doufat, že to tam třeba začne padat víc, ale myslím si, že to je cennější, než vyhrát víc. Díky. Chce zpátky na té vlně zase, protože po těch porážkách, kdyby, jak jsi říkal, důležitý vítězství, že cení. Těžko říct, uvidíme, jestli to bude vlna nebo vlnka, ale chceme takhle hrát a věříme, že těch bodů budeme získávat co nejvíc a takhle, že budeme makat poctivě, jak to začalo na té Spartě a dneska, tak věřím, že nějaký body uděláme, když budeme makat, prohraje se nějak nešťastně, tak se nic neděje, ale říkám, takhle hrát a doufat, že to bude fungovat.